Největší e-shop s filmovými novinkami na DVD, Blu-ray a Blu-ray 3D. Spolupráce s filmovými fanoušky a sběrateli. Váš filmový domov. Filmarena.cz. Zdravím všechny filmové fanoušky, já se jmenuji Václav Suchý a vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Film Arena, ve kterém si představíme steelbook Batmana a je to Batman z roku 1966. Jak můžete vidět, tak tady tenhle ten plechový kousek je zabalený v quarterslipu, což je tady tenhle ten papírový přebal. Máme tady upozornění, že to je speciální edice Batmana. Podíváme se ještě dozadu. Tady máme obrázek, jak se prohánějí ve své bedlodi. Máme tady zmínku o bonusových materiálech a těch je tady opravdu hodně, takže určitě se podíváme na to, o čem jsou, v jaké jsou kvalitě a samozřejmě, jestli budou obsahovat české titulky. Takže já tady tenhle ten steelbook vytáhnu. Jak vidíte, máme tady samozřejmě název filmu Batman. Symbolizuje to právě, jak město Gotham přivolává Batmana. Máme tady Batmana, našeho hlavního hrdinu a jeho pomocníka Robina. A dole samozřejmě ještě nápis The Movie, protože to je originální název tady tohoto filmu. Podíváme se na hřbet, samozřejmě tady máme také ten originální název filmu. Je to film, který má ve svém portfoliu studio 20th Century Fox, takže tady mají takové malé logo a vzadu máme pohled na noční Gotham a tady je opět samozřejmě zase znak Batmana. Tak, otevřeme tady tenhle ten steelbook. Potisk disku je vlastně stejný, jako byl na tom quarterslipu dole, takže tady je opět logo Batmana, special edition a když odděláme tady tenhle ten disk, tak tady máme ještě vnitřní artwork a tady se naši dva hlavní hrdinové prohánějí ve stylové káře, takže myslím si, že co se týká toho zpracování, tak je to samozřejmě film z roku 1966, takže je to takový retro steelbooček, je to takhle pojatý, myslím si, že určitě originální a pěkný kousek a teď už nám vybrání v tom, abychom se šli podívat na to, jak vypadá menu Blu-ray disku a co všechno na něm najdeme. Kupte si Interstellar, jeden z nejvíce průkopnických filmů století na Blu-ray. Here we go. Zjistěte víc z hodin bonusů a ohromujícího rozboru teorií kolem filmu. Yes, you are. Interstellar, v prodeji na dvoudiskovém Blu-ray a DVD. Dostali jsme se k menu Blu-ray disku Batmana z roku 1966. Jak můžete vidět, tak studio 20th Century Fox tady tohleto menu pojalo stylově. Uprostřed máme logo Batmana, to je teda v růžové barvě, není to ve žluté barvě. A okolo máme různé ukázky z filmů, takže tady tohleto se mi líbí, jde vidět, že i u tak starého filmu se dá vymyslet nějaké menu, kde jsou zapojené videoukázky a není to odfláknuté jenom obrázkem, takže takovýto menu je pojatý i v retro stylu, film z roku 1966, takže tady tohleto se mi líbí, že u tady tohleto někdo takhle přemýšlel a dole pak máme jednotlivé položky menu, takže si je můžeme rovnou projít. To první je položka přehrát film, film má 105 minut, je v originálním poměru 1:85:1, takže nás čeká takový ten malý černý proužek nahoře i dole. Na to, že ten film bude mít teďka v příští rok 50 let, tak si myslím, že opravdu na tom Blu-ray disku vypadá fantasticky, byl jsem z toho až překvapený. Nemáte tam prakticky ani moc použitýho filmového zrna nebo nějaký praskání. Opravdu někdy se to tam objeví, ale opravdu jenom trošičku. Takže tady z tohoto jsem byl velmi příjemně překvapený, jak ten film vypadá na Blu-ray disku dobře. Takže tady v tomhletom směru můžu opravdu jenom doporučit, myslím si, že z toho budete opravdu překvapení i vy. Pojďme se podívat na nastavení zvuku, máme tady originální anglickou 5.1 DTS HD Master audio zvukovou stopu, pak je tady italština, španělština a je tady ještě kastilsky, pak tady máme dva audio komentáře, český dubbing tady bohužel chybí, ale jsou tady alespoň české titulky, takže tady máme ještě anglické titulky, jsou tady české a ještě několik další, takže kompletní výpis titulku najdete samozřejmě na našem webu film-arena.cz. Opravdu je to starší film, tady k tomuhle tomu nevím, jestli vůbec existuje dubbing, ale tuším, že jsem to kdysi viděl v televizi a vůbec byl určitě problém tady tenhle ten film dotlačit na náš trh, aby to u nás vůbec vyšlo, takže myslím si, že opravdu tady v tomhle případě můžeme být rádi, že tam jsou aspoň ty české titulky a na náš trh se tady tenhle ten film dostal. V
Film má 105 minut, mohli jste vidět, že tam je 32 kapitol, takže kapitol opravdu hodně, možná kdyby tady byla ještě časová osa, tak by to bylo dokonalé, ale i tak tady tenhle ten přístup chválím. Pojďme se podívat do bonusových materiálů, ten bohužel taky neobsahuje české titulky dohromady, když vezmeme ty videa, tak je to zhruba hodinka a půl, některé ty dokumenty jsou ve Full HDčku, některé jsou v SDčku, máme tady ty dva audio komentáře, a pak tady máme ty dokumenty v HDčku, jenom musím podotknout, že bohužel neobsahují ani ty anglické titulky, což je škoda, kdyby tady byly anglické titulky, tak určitě spousta lidí alespoň trochu anglicky rozumí a ty titulky by jim pomáhaly, aby porozuměli obsahu tady těchto bonusů, takže to je trošičku škoda. Jsou tady zhruba, tyhle ty dva dokumenty jsou zhruba stejný, první má půl hodinky a vypráví o historii jakoby Batmana, jak byl zase tady tenhle ten film důležitý pro postavu Batmana nebo i pro DC Comics, jak se právě pak prodávaly hodně komiksy. A v tom druhém dokumentu se zase věnují spíš i tomu hereckému obsazení, jak si spolu herci na place rozuměli a jakým byli přínosem, nebo třeba ten, co hrál Batmana, tak zase upravoval svůj hlas v kostýmu Batmana. Christian Bale, ten to pak povýšil v Temném rytíři zase na další level, ten svůj chraplák, který si přenesl třeba pak i do Terminátora, takže je to spíš věnovaný historii Batmana a co tady tenhle ten film vůbec znamenal, nebo co tady tyhle ty komiksové postavy a komiksové sešity znamenaly pro tu dobu, takže takový vzpomínkový. Tady pak máte samozřejmě o padouších, to je tuším 16 minutovka, tady se sešly čtyři, Catwoman, Joker, Tučňák a Hádankář, takže tady tihle ti čtyři padouši se spojili v jednom filmu proti Batmanovi, takže o tom, jak se, jaký význam zase mají v komiksech a proč jsou hlavní nepřátelé Batmana. Pak tady máte dokument z roku 2001, tady už to právě začíná být zase v SDčku, takže opět, jak se natáčel tady tenhle ten film a celkově zase spíš tvůrci vzpomínají na to, jak významný byl tady tenhle ten film pro postavu Batmana a hlavně ten film to vlastně prodával, pak i ten seriál na mimo americkém trhu, protože když vlastně vznikl tady seriál, tak oni právě potřebovali to zpropagovat, což byl právě tady tenhle ten film opravdu výbornou volbu a i pak ty komiksy se začaly prodávat více po celém světě. Tady pak máte zase o Batmobilu, pětiminutovka, takže představení auta, zase nějaké ty vzpomínky, nějaké historky při tvorbě tady tohoto auta, pak tady máte aplikaci, kde si můžete právě jednotlivé části toho Batmobilu projít, přiblížit a něco si o tom přečíst, takže ve formě, v textové formě aplikace. Tady pak můžete si zapnout takovou zajímavou funkci, kdy vám to ukazuje během filmu, kudy se Batman pohybuje ve svém autě a jsou tam pak i, můžete si tam dát třeba i popis směru nebo nějaký zajímavosti, anebo pak i třeba fotky z natáčení, takže určitě zase zajímavý. A pak tady máme tři trailery, je tady teaser, trailer a španělský trailer, to je také v SDčku, a pak tady máme galerii a odkaz na webové stránky Foxu. A to je všechno, velmi příjemně mě překvapilo zase tady tenhle ten film, hlavně po té technické stránce, myslím si, že obraz i zvuk opravdu kvalitní, škoda samozřejmě českého dabingu a bonusových materiálů je tady také docela dost a tam opravdu zamrzí absence těch českých titulků a hlavně i těch anglických, kdyby tam byla aspoň ty anglické, tak si myslím, že by to bylo opravdu zase přijatelnější pro ty lidi, jak jsem již říkal, kteří umí anglicky aspoň trošku. Plech si myslím, že povedený, takový výborný retro styl, tomu filmu bude už za chvilku 50 let, takže myslím si, že koncepčně pojatý dobře, udělaný pěkný vnitřní artwork, menu Blu-ray disku máme taky udělaný stylově, takže jde vidět, že Foxové opravdu, když chtějí udělat něco jak menu, tak musíme tady v tomto směru pochválit, že na tom domácím videu se opravdu snaží nabízí i přidanou hodnotu a neodflákávají to menu třeba i u těch starších filmů pouze obrázkem, takže za tady tohleto určitě patří Foxům palec nahoru a jak jsem jí říkal, můžeme být vůbec rádi, že tady ten film se na náš trh dostal v takovém limitovaném množství, i když tam jsou jenom ty české titulky, ale myslím si, že fanoušky komiksů a starších filmů by tady tohleto určitě mohlo potěšit. Já vám tedy děkuji za pozornost, nezapomeňte samozřejmě pravidelně sledovat stránky našeho magazínu film-arena.cz, aby vám neuteklo žádné video a samozřejmě pokud uvažujete o nákupu nějakého filmu, tak se ho pořiďte na e-shopu filmarena.cz, protože nás podpoříte v naší práci. Tak se zatím mějte a já se s vámi budu těšit u dalších dílů, naslyšenou.